Zdravíčko, vítam vás pri novej reakcii, tentokrát budeme reagovať na diss-track na Ondru Vlčka, takže pokojne sa usaďte a poďme na to. Pedofily, vole, fakt ne. Uchyláky někdo zatkne, že ve vězení budeš trčet, fakt je. Dej si pozor, ať ti tam nespadne mýdlo na zem. 13letá holka je Ondřej vážně kus, ale 9 roků rozdíl, řekneme si, je to hnus. Chválim beat, lyrics je celkom zatiaľ v pohode, ale poď nalož ešte tomu kokotovi pedofilskému 22-ročnému. Plus, že do ní zatím doma péro nestrkáš, až jí ale bude 15, sadím se, že jí ošukáš. Chápu, že malý faninky umí dobře hulit péro, ty hulit budeš možná tak mří, že ty bez zubí posero. Ondro, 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 nezapomeň použít kondom. To, že se chováš jak malé děcko, všichni už víme, holka za 5 let dospěje a zrazu pochopí, že jsi hovno. Nic víc, kámo, jsi prostě jenom hovno. Hovno. Vzadu to MHD si zajebal, ale pekne tomu kokotovi nakladáš, poď ukáž mu to. Ondřeji, Ondřeji, proč je holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nestydíš? Ondřeji, Ondřeji, proč je holky nechtějí ve vězení budeš trčet 12 let, to tě napraví. Mamku podplácíš 2 kila, aby tě třeba neudala. Jsem zvědavý, co na to řeknou ty holky rodiče, až zjistí, že chodí s retardem, tak tě pošlou do píče. Selu už pro tebe mají, pozor ti brzo nevychladne čaj. Celý tvý mládí jakože baj, ahoj, já jsem Ondra a opouštím ráj. Vaše malé holky hantím rád, měl by se radši na ně pozor dát, než tu zapadne slunce, já opíchám jich třeba celý kraj. Už to víme všichni dobře, Ondřej je to pedofil, svoji kariéru během jednoho týdnu pohřbil. Čo ti jebej, to bolo také husté, že mi z toho ujebalo dekl, kamarád, normálne sa mi to dobré počúva, obrovský big up. Píšu textem písní, další video spím s ní, dejte všichni pozor, jeden youtuber je teď písni. My dváme si teď zakryju oči, nebude to úplně příjemná. Ondřeji, Ondřeji, proč je holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nestydíš? Ondřeji, Ondřeji, proč je holky nechtějí ve vězení budeš trčet 12 let, to tě napraví. Natáčet fejkový videa by ti fakt šlo, že ty holce ale zničíš dětství, to ti nedošlo. Vrať se radši ke svým žraním žížal, bro, nebo rovnou tahej svůj kanál z popelnice, ty ludro. To, že ve svém věku nemáš dostatečně velké péro uchyle, neznamená, že to byli zkoušet se 13, to se posral, ne? Kámo, já ti poradím, měl by si toho nechat, nebo už nikdy do nikoho nebudeš péro strkat. Běž si radši do lesička hledat svého Barta. Mimo toho, že máš pravdu, tam jebeš aj pekné tričky na hojdačke, ty si frajer proste, nie ako ten skurvený pedofil. Ta volat ve 3 hodiny spať Bobovi, já mám záchvat. Ale není to záchvat smíchu, nýbrž breku a to mi věř. Na tvůj content se vůbec nedá dívat, je to prostě hrozný děs. Ty vole, Ondro. Yeah. Ondřeji, Ondřeji, proč je holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nestydíš? Ondřeji, Ondřeji, proč je holky nechtějí ve vězení budeš trčet 12 let, to tě napraví. Dobre ľudia, toto je koniec pre toto video, mne sa úprimne tento diss-track páči, vystihuje celú situáciu a chlapec si dal záležať. Ak sa vám táto reakcia páčila, dajte like, song vám dám do popisku videa. Na policii, nalašujte jeho kanál, protože my tady takové pedofily nechcem.